Tento starý muž zachránil můj život a stovky dalších během druhé světové války. Mám krédo. Když něco není nemožné, musí existovat způsob, jak se to dá uskutečnit. Viděl jsem ty lidi, byli v nesnázích, v nebezpečí. Lidi na Hitlerově černé listině. Všechno se to stalo tak nečekaně. Maminka stihla popadnout nás, 4 děti, abychom si zachránili život. Pokusili jsme se odejít do Ameriky, do Anglie, do Palestiny. Ale všechny vlády řekly, naše hranice jsou teď zavřené. Ale nebylo úniku. Zorganizovali jsme z Prahy 8 transportů. Na seznamech bylo ještě tisíce jmen dětí. Potom přišel ten den, kdy jsme museli odjet. Šli jsme k vlaku, všichni už tam byli. Poslední větu, kterou mi tatínek řekl, bylo, že mám být jeho statečnou holčičkou. A já myslím, že jsem byla. Naším největším zklamáním bylo, když byl zrušen náš největší transport pro 250 dětí, jenomže vypukla válka a téměř žádné z těch dětí nepřežilo. Moje rodina, nikdo z nich nepřežil. Nicholas Winton ovlivnil spoustu lidí na celém světě, aby pomáhali nemocným nebo těm, kteří jsou nebezpečí. Nikdy jsem si nemyslel, že to, co jsem udělal před 70 lety, bude mít tak velký vliv, jaký to zjevně má. A když z toho je dneska příběh, který pomáhá lidem žít a tvořit budoucnost, pak je to pro mne velkou odměnou.